A tu vidíme porovnanie oboch fighterov. Fulton je starší o 8 rokov. Naproti tomu je Attila o niečo vyšší. A obidvaja museli navážiť 93 kg. Dámy a pánové, je pred námi hlavní předzápas dnešního večera. Vaším rozhodčím v oktagonu bude Jan Voborník. Zápas polotěžké váhy, 93 kg. Pojďme si představit toho borce. Nejprve modrý rok, 40 let, 183 cm, 93,5 kg na váze. Rock Gym pod trenérem Russellem O'Connellem. 317 zápasů, 253 vítězství, 93 KO, 152 submisí, 10 remíz a 53 porážek. Ze Spojených států amerických, v modrém rohu, Travis Iron Man Fulton! Červený roh, 32 let, 189 cm, 93 kg na váze. Spartacus Fight Team a Octagon Fighting Academy pod trenéry Norobodorem, Matušem Mečárem a Iljou Škondričem. 40 zápasů, 30 vítězství, 10 KO, 2 remízy a 8 porážek. Šampion Bellatoru poprvé v Bratislavě za Slovensko v červeném rohu a as well. Follow it all time. Fight well, and always for win, okay? If you want to touch gloves, so right now is the time. Go back to your corner and good luck in the fight. A je to tu. Súboj poloťažkej váhy. Attila Vek, najväčšia slovenská hviezda. Travis Viu. Pardon, Travis Fulton, absolútny svetový rekordér, počte zápasov. Ideme na to. Travis veľmi nebezpečný na zemi, ví o Attilovi, že to je dobrý striker s obráceným gardem. Presne tak, Attila má ľavú zadnú. Celkovo trochu neortodoxný, netradičný štýl. A tu v útoku Fulton. To si Attila zatiaľ ustrážil. Přišel do MMA z wrestlingu, byl členem legendárního v Iově univerzitního týmu, který dokázal vyhrát třikrát šampionát, což v Americe je prostě krůček před olympijskými hrami. Zápasil s Chuckem Liddellem svého času právě ve wrestlingu. Attila zatím nahání Travise bez úderu, ten se pokouší o takedown a dokázal ho doručit. Attila si snaží zavřít gilotinu. Travis tam ale má ruku a vytahuje tu hlavu. Tohle už je pro Travise v pořádku. Vytáhnu hlavu a Attila je v gardu. Attila si zatvára body triangel. Ale myslím, že hodlo neudrží. Bude musieť otvárať, keď bude chceť meniť pozíciu. Samozrejme bere tým body trianglem Travisový kyslík, je to hodne nepříjemné. Attila umí ukončiť soupeře tým, že mu mačká jenom ty žebra nohama. Myslím, že i proto to skúší, pretože je na to moc pyšný. Skúšel to i na mňa, musím říct, že som to klepnul samozrejme ve vteřině. Chutilo? Veľmi, veľmi. Ale pozor, tady Travis, ten se jen tak lehce nevzdal. Čo vám říkal, I'm very durable. Jsem ten, kdo opravdu hodně snese. Attila už to musel pustit, ten body triangle, a už tam má jenom zaháknuté nohy a zatím nějak aktivně nevstává. Počujeme
z Atilovho rohu a zavrie ten gard poriadne. Ale Jan Voborník už stáva zápas do postoja. No, 1-0 takedowny pro Trevise. Trochu provokuje Attilu so zvesenými rukami, chce ho prilákať k sebe a potom hrozí high kickom. To bol svižný high kick. Znovu. Do Trevis, potom dávnu. Výborne sa protočil. Atila teď, ale na kříž. Trevis musel rýchle utíkať a teď má Attilu nebezpečné pozici na kříž. Uvidíme, jestli Atila bude chtít nohama, si tam snaží vylepšit tu pozici, dělá to zatím dobře. Momentálně Atilovi vyhovuje, tamto side position. A hala ženě Vega v větší aktivitě. Tu ale pozor, tu to hrozí. Antriangel. A tohle je dobře chycené, to bude konečná, tohle se nedá podle mě dlouho bránit. Travis Fulton. Povinné víťazstvo pre Attilu Vega sa stalo realitou. Neřekl bych vôbec, že povinné. Travis Fulton, veľmi nebezpečný soupeř. Dôležité áno, ale povinné proti Fultonovi si myslím, že sa nedá říct. A Veg to chytil opravdu obdivuhodne dobře. Veľmi rýchle sa přemístil na ten triangle. Naozaj dôležité víťazstvo pre Attilu Vega. A diváci si prišli na svoje. Teraz nás už čaká iba vyhlásenie víťaza. Dámy a pánové, v tomto utkání vítězí na Untriangle Attila Vega!